Čau všichni! Ahoj! Máme tady pro vás takovou novou, malou, ale když to nahypíte, tak možná takovou i velkou sérii. Víte, jak jsem předtím lovil ty spocený, nechutný, slizký predátorose? Tak dneska, nevím, jestli to budou úplně predátoři, ale budeme lovit takový, jakoby, jaký vhodný slovíčko? Voprsklíky. Jo, voprsklíky, šváby, slimáky, slizouny, krysáky a prostě... Založil se je profil a chlapi nám tam píšou. A my prostě jasně vysvětlujeme, že Majule má přítele, ale uvidíme, jak se oni zachovají, zda budou chtít to s náma totálně roztočit a ten přítel bude úplně ukradený, a nebo si řeknou, jo, ty máš kluka, od toho ruce pryč. Takže věřím, že to je, přátelé, hodně divoký, hodně zajímavý a že Majda snad mi nikam neuteče s nějakým jiným nabíječem. Dámy a pánové, 5000 lajků a bude další díl. Všichni ho tam ťukněte rychlosti blesku a my jdeme na to. Dneska je tam totálně ulovíš. Jo. Mám tady pro tebe takovýho prvního nápadníčka, jo. A ten ti napsal zprávičku. Ahoj, hledám blízkou kamarádku, pomlčka, co to je, to kosítko, které budu moct dát svou pozornost a péči. Přál bych si postupně vybudovat dlouhodobý milenecký vztah založený na vzájemné důvěře a přátelství. To zní docela hezky, ne? Tyjo, a Maja. Už jsem totálně zabouchla. Bojí mě psát básně. On ti hned ten týpek zasadil báseň. Vezmu tě na moře, na vlnách rozkoše, budeme plout. Vášní žár ještě víc, než slunci na tisíc necháme žhnout. Vezmu tě na hory, na statně vrcholy, vysoké tak, až hlava se zatočí, se ti poskočí a zvedne se tlak. Fer je úplně jasnej. Tak Majo, pojď mu napsat. Ahoj. Ahoj. Děkuji. Mám napsat s velkým T. Na to se mu vykašli, malý T. Za krásnou básničku. Trošku jakoby lekce, jakoby zkusíme načnout. Je to milé, něco takového, po večeru číst. Ha! Jediný háček, který mezi naším seznámením může býti, že se svým přítelem již nechci žíti. Tím ti chci naznačit, to bude úplně nové odvařené jako rajská polívka. Ahoj, milá, moc půvabná slečno, jmenuji se Modrá, bych tě poznal, pokud tě to nevadí. Ahoj, nevadí. Jen mám přítele. Tak jestli by to nevadilo tobě. Nevadí, půvabná, krásná slečno, a co bys tedy tady ráda našla? Moc ti to sluší, se jako zlující, nevadí ti můj věk? Ježišmáte, by ti úplně... Jste úplně vyřízený. Tomu to vůbec nevadí, ten přítel, ten to úplně rozjíždí, ty jo. Já vám to nějak volně plynout. Tvůj věk nevadí, a tobě je můj? Ne, líbí se mi, jsi ještě taková princeznička, jsi moc krásná. Jako, jak je to pro tebe takhle jako holku? Jako, přijde jako nějaký voslizní, nebo je to normální? Je to voslizní. Fuj, voslizovnému napíšem. Napíšem mu třeba, že ti je 14. Schválně, zkusíme to s ním. Sebe. Ale je mi 14. Tyjo, teď schválně. Čo, pošle to. Fakt? Jo. OK. Tak kdy ti bude o rok víc? Aj za rok, no. Pokud nevadí tobě můj. Dvojtej, normálně tohleto mašťák. A co chceš dělat, kdybychom se setkali? Chceš si jen psát nebo i setkání? Hlavně setkání. Ježi! A co bys si chtěl se mnou ty? Co wellness víkend? Ježiš, chápeš ho? Takže tomu vůbec nevadí, kolik ti je. A chceš, že s tebou wellness, napiš mu kdy. Ale vlastně nemůžu jít na wellness víkend. Pojedu, píš? Nemůžu s ním jít. Kdo by tě hlídal? Pojedeš v kufru, ty? Mě to tak unese a sváže, tyjo, tebe taky, tyjo, v tom kufru. Hua! Nechuťák, fuj na něj. Až tě pustí doma na 3 dny pryč. Veš muž, a co bys se mnou dělal? To je hrozně divný. Fuj. Chci ti vzít někam na 3 dny. Fuj. To je šílenec, to je fakt nechuzený. Záleží na okolnostech a co bys ráda, abych dělal. Jdu spát. Vědět.
Další, co ti teda vlastně napsal, byl ahoj, hezký večer, co hledáš nějaké výhody? Dobrý den. Pane neznámý. Pane neznámý, napiš mu to. Jaké výhody máte na mysli? Šmaraž, tam sedí úplně ten brzdoupeř, řekne si jo. Tak, odešleme? Tyhle ten nám napsal, že hledá dlouhodobý milenický vztah, prachy, dárečky. Ty brďo. Ty jo, Májo. Si doma ještě vyděláš vatu. Tak mu napiš. Číslo účtu? Co si pod tím mám představit? Ty brďo, ještě budeš Májo ve vatě. Pod čím? Co bys ráda? Nabízíš. Mám přítele, by to muselo být na tajňák. Tak schválně si ukáže. Být na tajňák. Ty umíš psát jedno z háčky, umíš psát, jo? Ne, neumím. Myslíš, že povolí, nebo že řekne, hele, to nepůjde? Jo, povolí. Myslíš, jo? Kolik ti je opravdu, však on to vidět přece nemusí občas se sejít. Ten je jasný, to zvaně... Co? Záleží ti na věku? Záleží ti na... Věku? Málo, tomu by to bylo úplně jedno, ale že má včet, nemyslím, že toho vůbec nebojí. By to nezjistil. No pokud je tím méně než 18, tak nic. A to, že máš přítele, mu je vlastně úplně jedno, tu by ti dával penízky všechno. Ale, kdyby ti bylo než 18, tak bys toho nic nebyl. Aspoň z polovičky oceníme, že třeba, kdybys mu napsala, že ti je třeba, nevím, 13 let, takže kdyby tě napsal, jo, to nevadí, nebo tak, ale že když napsal, že 18 mín to nejde, tak aspoň v tom je to docela správné. Tak mu napiš, kolik ti je, a pak to číslo účtu. Mně je 58. Jestli nevadí občas se sejít. Přijel. Nevadí, dědo. Ježiš, tomu ještě není tolik, ne, prej dědo, jo. Už může být děda. No tak to může, no. Jaký druh známosti ti jde, já nic moc zápasného nehledám. Ty by byly úplně vyřízen, jenom je nastartuje káru, máme peníze, ještě dneska jenom je přijede, tyjo. Tak, se ukáž! Milenecký vztah. A kde? Hlídá si mě jak na obojku. Tak by se mě asi nemohl jen tak jít vyvenčit. Auto a jedeme. Nevím co, jak můžeš. Ty brďo. Tak ten by tě normálně chtěl vzít. Nasednout s tebou do kárky a někam ti normálně. Je to fakt jako nebezpečný. Holky, prosím vás, kdybyste nahoru takhle s někým cizím jako psali, tak prosím vás, s tím člověkem se jako nevíjte se s ním doopravdy. Vy jsme to taky nikdy životě jako neudělali takhle jako bez nějakého dohledu nebo tak, protože chápete, vy tím nasadne to do auta. V životě nevíte, co to je za člověka, co má za sebou nebo co prostě dělá a tak dále. A jako je to fakt nebezpečný. Máš auto. Ten si řekne, a panička, ty zajímají ty kárky. Jaký máš auto, vejdem se tam. V dodávce vzadu se dá i ústla. Ježíš. Tak ten. Já ty chlapy fakt nechápu, protože si představ, že s někým se neznám. A tak ten chlap jako první, co ti napíše takovýhle věc. Chápeš to? Tom se unášej ty, jo, ne lidi. Ty. A nechceš mě unést? A nechceš mě unést? A on. Jo. Přišla si na to. To ne, ale občas použít. Jestli žáli, tak se ho rychle zba, pokud tě všude hlídá. To samozřejmě takhle to s Majdou jako vůbec nemám, ale jako vem si ty, že prostě kdyby to byla pravda, co mu takhle jako píšem, tak si jako představ, že Fer tě prostě regulárně z toho vztahu úplně voden dává pryč. Napiš mu, ok, tak já to promyslím. Zavolá. Ty jsi někdy zavolá? Saláme se s ní někde, ne? Klidně můžeme, co děláš, jak máš čas. Necháme to na lidi. Pokud to přátelé dáte 10 000 lajků, to se pořád nehaj. Jo. Když to dáte 10 000 lajků, tak s tím týpkem si zavoláme a uvidíme, kam dál se to dostane. Dejte přátelé všichni lajk, protože tohleto může být ještě hodně, ale to jdu hodně divoký. Dámy a pánové, dneska už to bude úplně všechno. Májo. Hele, peníze pro tebe, ty wellness, dárečky, auta, hele, jezdění v dodávce, dodávky, ještě šumária.
Tak uvidíme, když 90 je aspoň takových 5000 lajků na to, či má nějaký další díl. Dávejte všichni like, ano, odběr a sdílejte videjko. Tyjo, Maja jede. Tak ahoj, děkujeme všem, čau.